Když se jako firma rozhodnu digitalizovat, vyberu si třeba ten váš systém nebo nějaký jiný podobný, kde bych měl začít? Měl bych začít asi znalostí svých procesů, jo, to znamená, jak vůbec ta firma funguje, co kdo dělá, co je účelem každého procesu, jaký kroky to má, kdy se co děje. A jakmile ty procesy znám, tak jsem schopný nějakým způsobem přenést do nějaké jiné platformy. Jo? Samozřejmě je to o tom, že třeba my jsme, teď když to škaredě nazvu krabicový systém, takže ty procesy jsou nějak přednastavený, pořád ten systém je celkem ohebnej, ale jsou tam nějaké omezení nebo očekávání, takže ta firma v případě takového kroku musí být ochotná někde slevit. Ale zase my víme třeba, kdo jsou ty naši typičtí zákazníci, takže ty cesty jsou víceméně standardní a obecně takovéhle jakoby slevy musí firma očekávat asi, když půjde do téměř jakéhokoliv systému, který není dělaný na míru. Jo, takže ta znalost těch procesů a snaha je přenést do toho nového systému jsou ty první kroky.